tam u doktora. A vidíte, toto video točím ráno pred školou. Takže toto video vyjde proste po obede. A toto... OK, takže, Kenny's Broken and Friends. Family restaurant looking for a secret on the night. 12 a.m. to 6... Moje, to bylo cringe. Já vlastně... OK, nemám myšku teraz. Dobrá. Piči, to seká. Dělej! One. New message. Jak se začíná? Haló? Já nevím, jak se zapíná v Night Vision. Se trela něco? Pomoc? Někdo mi urobte, někdo mi pomožte. To piči, ty jsi kokot. To je kokot. Já jsem kokot. Vole, já jsem... Oh god. Já to potom budu nějako vystrihovat. Vy to vystrihnu trošku. OK, jsem tu. A tuto začal kecat, že prostě, že ty animatronici nestojí prostě na městě, ale tak, že prostě se pohybují. A... Idiotku, 2 hodiny! OK. Já jsem pozdravila Kuptu a já se s ním tě souhlasím s tou myškou, protože ta myška je hrozná. OK, to bude velmi hrozné v 5. noci. Kde je týpeček? Tady si! Hoho! Wow, so beautiful. Já bych se to chtěla hrát jako Kupta, že prostě takto se bude otáčet. Nenávidím tu myšku a... A ještě... What? What? On je... Oh, no, dobré. Dobré, nic. Kde jsi? Piči, zprostej. To je idiot! Ale bože! Vole. OK, tuto noc vystrihnem. Nějako. Ale bože, prostě toto budete vidět celou, protože nemám docela času, a takže iba jedna noc. A ježiš, já jsem se lakla. Já jsem se lakla toho zvuku, jak se taky zmizne. To píči. No, čau, Cindy. Cindy. Hi. Ježiši, plat! Čo se to kaže, že to prostě vyplývám? Já prostě ne, já se ne. To, ahaj! Haj! Haj! Já na tebe tady čakám. Neboj, já jsem tady. Já tady prostě stojím. A nebudeš mi tady... Zlekeš mi to do... OK, radši budem se aj takto. OK, ještě jdu, pohodě. 4 a.m. Ty skap! Ináč můj nejoblíbenější animatronik z této hry je Old Candy. A keď je rychlý jak svině, ale ne. Ne? What? To je idiotka, ahoj. Mám 75 a 4 a.m. Normálně, už pět, dobré. Ale, what the fuck?
Ináč moje filmy obrázky budú niekedy, dúfam, že niekedy budú ešte, pretože ja som lenivá kreslic a to je potom tak, že proste dostala som asi milión ceruziek, ale nie, ja to proste neurobím, ja to proste robím. Sorry! OK. Kitej. What? Chester? Čo sa tady deje? Chester? Ja to nechápu. Prečo je aj tento týpeček tu? Sorry. What the heck? Ja toto nechápem. Pane Bože, čo toto? What? Prečo to bol Chester? What? OK, toto je ľahké. OK, loading feet. OK. To je ten stroj, ktorý robí deti na stroje. Hi, Minnie. Hi. To ľubí sa pekne ku mne. Ja sa nelaknem, lebo není starší dielný vôbec. Wow, really scary. Normálne... To... Sorry. OK, ja to budem asi všetko. Teda proste ďalšiu noc, druhú a tretiu, bude... Teraz neviem, čo sa tam stalo, pretože tam bol Chester. A ja som normálne... What the fuck? Prečo tam bol Chester? Akože... Dobre. OK, takže ja sa teším u ďalšieho videa. Takže čus.